veřejná doprava v Praze má velkou budoucnost. 15 000 fanoušků se přišlo podívat na průvod historických tramvají. Co tu vidí? Co tu vidí? Všechny tramvaje, které byly v Praze použity, jeli v té přehlídce. Tuším, že 30 vozů. Úžasná. Koně byly úžasný, poslouchali, bylo to strašně fajn. Moc hezký to bylo.